Víme, proč jsme tady. Proč jsem tady, já co tady blbnu. Takže děkuji Kombajnovi, že mě nominoval do této šílené blbosti. A na druhou stranu, já jsem doteďka netušil, co je to nějaká ALS, nebo ani teď to neřeknu na první pokus. Amyotrofická laterální skleróza. Co to? No, dobře. Každopádně, tenhle virál je velice pěkný, takže se ho zúčastním. Ne, to jsem neměl příhodu, to jsem jenom přemýšlel. Takže vážení. Já bych tohleto rozvinul stejně jako Combine, to znamená, ano, na ALS přispěju, ale taky bych to rád měl tady trochu lokálně, takže přispívám stejnou částkou i na světlušku, což se mi zdá jako takový přínosnější. No, každopádně, Combine teda, ty to schytáš na tom pivu, je 14 stupňů nad nulou, máš mě na svědomí. A jo, ještě někoho vlastně můžu nominovat, že jo. No, ono hlavně teda, já jsem doma nesehnal žádný kbelík, takže nade mnou visí něco jako docela chatrnýho a já musím velice rychle nominovat. Takže, jako prvního bych si vzal Tomáša Baterlu, aby se to dostalo trošku taky do těch podnikatelských kruhů. Jako další bych si vzal Martina Březinu, protože ten si to vysloveně zaslouží. A... No, nevydrželo to. A na závěr teda ještě černýho koně Evu Samčukovou, aby se to dostalo taky mezi trošku expaty, že jo. No. A já se jdu teda trošku osušit a poslat ty prachy. Jo, tohle mi byl čert dlužej.